Dobrý den, dámy a pánové, vážení akcionáři. Dovolte nám, abychom vám dnes poprvé od říjnového vstupu společnosti Pilulka lékárny na burzu odprezentovali finanční výsledky za rok 2020. Rok 2020 byl ovlivněn hlavně dvěma událostmi. Tou první byl samozřejmě COVID-19, který spoustě firm ukázal, že nevítězí ty největší a nejsilnější, ale vítězí ti, kteří se dokáží nejrychleji přizpůsobit. A tady na tomhle místě musím poděkovat všem našim lidem, všem našim zaměstnancům, všem našim kontraktorům, kteří ten rok neuvěřitelně zvládli, posunuli firmu o velký kus dopředu a za to jim patří obrovský dík. Druhou významnou událostí roku 2020 byl vstup společnosti Pilulka lékárny na pražskou burzu. V říjnu jsme vstoupili na trh Start pražské burzy a získali tak přibližně 200 milionů korun čerstvého nového kapitálu na rozvoj. V roce 2020 jsme zároveň sfúzovali většinu společností v Čechách a na Slovensku, to znamená prostým srovnáním finančních výkazů našich firem nedojdete úplně k objektivním číslům a musíte se na to podívat trošku více do detailů. Zároveň je známo, že naše společnost vlastnila do loňského roku pouze 70% naší pobočky v Rumunsku a na konci roku jsme koupili zbývajících 30% a stali jsme se tak jediným vlastníkem rumunské pobočky. A detailní čísla a detailní výsledky vám okomentuje a odprezentuje David Staněk, náš finanční ředitel. Rok 2020 byl pro nás ve všech ohledech rekordní. Bych měl vyjmenovat všechny úspěchy, které jsme dosáhli, asi by to bylo na další povídání a se zmíním jen o těch zásadních, které se týkají financí. Tou první věcí, naprosto klíčovou pro další rozvoj Pilulky, bylo úspěšné IPO na burze cenných papírů Start, kdy po odečtení nákladů na tuto emisi do Pilulky přiteklo 194 milionů korun a máme tak nabito na další rozvoj a investice. Tou druhou pozitivní zprávou je určitě dosažení bodu zvratu na EBITDA marži. Ještě než se dostanu k tomuto tématu, rád bych pro případné čtenáře výkazů a přílohy a výroční zprávy poukázal na to, že v roce 2020 došlo k fúzi 6 dceřiných společností do Pilulka lékárny AS a výkazy z roku 2020 nejsou plně srovnatelné s výkazy z roku 2019 pro tuto společnost. Nyní pár vět k EBITDA marži. Dosažení kladné EBITDA v České republice nebylo dílem jedné věci, bylo to kombinací několika faktorů, ať už to na jedné straně byla zvýšení hrubé marže o 1,6% bodu nebo relativního poklesu nákladů na marketing, tak především potvrzení škálovatelnosti našeho business modelu. Při dramatickém nárůstu online tržeb o téměř 60% nedošlo k nárůstu na fixních a polofixních nákladech. Dařilo se nám nejen v Čechách, ale i na Slovensku a v Rumunsku. Slovensko rostlo 60% a rumunská pobočka 150% a přispívali tak obě k růstu celé Pilulky. Z hlediska hospodaření vidíme, že pozitivní trendy z České republiky se propisují i do zahraničních poboček a dle auditovaných čísel slovenská pobočka nejenom, že dosáhla poprvé v historii kladné EBITDA marže, ale zároveň i kladného hospodářského výsledku jako celku. Konsolidovaná čísla za rok 2020 budeme mít k dispozici na konci června 2021. Závěrem snad jen pár slov k výhledu na rok 2021. Chceme být nadále růstová firma a proto plánujeme růst v Čechách někde na úrovni 25 až 30% na tržbách, z hlediska celé skupiny na úrovni 30 až 40%. Cílíme nákladnou EBITu jak v Čechách na úrovni 1,5 až 2%, tak na celé skupině 0 až 0,5%. Z hlediska interních cílů pro nás ve financích to jsou dvě věci, a to je implementace IFRS a příprava na vstup na hlavní parket burzy cenných papírů. A tímto předávám slovo obchodnímu řediteli Pilulka Martinu Navrátilovi. Rok 2020 byl pro nás významný z několika milníků. Poprvé se nám podařilo překonat obrat 3 miliardy korun na všech našich trzích a ve všech našich kanálech, ale podařilo se nám i zefektivnit procesy, podařilo se nám daleko více zvýšit efektivitu našeho biznisu a zvedli jsme i maržovost o několik procentních bodů směrem nahoru.
V obchodě to není ale jenom o číslech. My jsme strávili velkou část roku 2020 pro přípravu řešení takzvaného VMS, čili Vendor Management systému, což je IT řešení, které nám pomáhá daleko efektivnější spolupráci mezi námi a dodavateli. Je to vlastně nástroj, kterým předáváme kus toho volantu pilulky do rukou našich dodavatelů. Dodavatelé v této chvíli jsou schopni vlastně hromadu věcí na pilulce si udělat sami pouze připojením do tohoto VMS. Vidí svoje skladové zásoby, vidí vlastně veškeré interakce s pilulkou, vidí jednotlivé prodeje, vidí jednotlivé fakturace, jsou schopni řídit svoje peněžní toky, jsou schopni vlastně požádat o rychlejší splatnost svých faktur. A je to pro nás takový ten klíčový nástroj, ve kterém tváříme vlastně pilulku z té současné, tak jak byla známá do roku 2019, do něčeho, co je čím dál tím více specializovaným marketplacem, kde ta interakce bude daleko víc digitální. Nejen obchod, ale i další oblasti obchodu nebo biznisu nebo commercial oddělení se vyvíjely kupředu. Máme fyzické kanály, máme 150 lékáren ke konci roku 2020, to bylo 151 lékáren, 31 vlastních, 120 partnerských a neustále se snažíme trošičku změnit a integrovat tyto fyzické lékárny dohromady s naším online biznisem. Čili připravujeme ať už v minulosti a i do budoucna, mnoho takzvaných hybridních řešení, které kombinují tyhle dva přístupy. Takže spustili jsme téměř na všech fyzických lékárnách Pilulka Point, čili velice komfortní vyzvedávání zásilek z e-shopu ve fyzických lékárnách. Máme první Pilulka Box a připravujeme řadu dalších Pilulka Boxů, čili dostupnost vlastně našich zásilek z e-shopu 24 hodin 7 dnů v týdnu. A samozřejmě pracujeme i na rozšíření vyzvedávání a rezervace léku na předpis pomocí e-receptu a vlastně prostředí spojeného s e-receptem, kde už i v určitých lokacích jsme schopni, zejména v této covidové době, zajistit i vlastně donášku těchto léčiv z fyzické lékárny našim pacientům. Co se týká marketingu, tak díky tomu, že pilulku neustále rozšiřujeme, tak naše sortimentní strategie už je dostatečně široká, že vlastně během roku 2020 jsme se stali skutečným partnerem pro zdravý životní styl. Již nejsme pouze lékárna, jsme nejen lékárna, jsme něco daleko víc a proto i posunujeme naši marketingovou komunikaci směrem daleko širší péče o zdravý životní styl, kdy vlastně ta naše růžová pilulka se stává velice snadnou cestou pro zdraví pro všechny naše zákazníky. Rok 2020 byl v tom případě určitě úžasný a není to jenom to, neustále pracujeme teď tvrdě na dalším rozšíření služeb pro naše zákazníky, ale které to budou, tak na to je ještě příliš brzy, takže zůstaňte s námi a uvidíte rozhodně během roku 2021 hromadu dalších věcí, které vám pilulka přinese. Děkuji a předám slovo Michalovi Hanáčkovi, který vás provede našimi operations. Jednou z největších výzev pro pilulku v roce 2020 byla změna mindsetu celému top a střednímu managementu. S příchodem prvního lockdownu se prakticky ze dne na den změnil život na několik měsíců celému provoznímu týmu. Dokonce v některých odděleních, kde jsme byli zvyklí nabírat například jednoho člověka měsíčně, jsme najednou museli nabrat až 20 lidí, abychom zvládli uspokojit poptávku našich zákazníků. V roce 2021 více než zdvojnásobíme kapacitu ve všech 3 našich distribučních centrech v Čechách, na Slovensku i v Rumunsku. Budeme investovat nemalé finanční prostředky do automatizace a digitalizace našich procesů. Tyto projekty by měly přinést především zvýšení efektivity celého provozu, ale také projekty, které zlepšují životní prostředí. Budoucnost v celkovém pohledu na logistickou infrastrukturu, kromě rozšiřování pobočkové sítě a boxů, vidíme také v same-day delivery, a to především v doručování na předem určený čas do domácností. V roce 2021 se chystáme skokově rozšiřovat službu v zahraničí, kde dnes působíme s Pilulka autem velmi omezeně, ale v České republice, kromě Prahy, se také začínáme dívat do ostatních měst. Nyní bych rád předal slovo našemu kolegovi Tomášovi Zárubovi. Když jsem před 3 lety do Pilulky přicházel, tak jsem vybudovával produktové oddělení, které se u nás stará o zákaznickou zkušenost a zákaznickou spokojenost napříč všemi službami, které v Pilulce děláme.
Spojení oddělení produktu a IT nám dává smysl, protože jsme technologická firma a zároveň zákazník je pro nás na prvním místě. Proto je pro nás důležité, aby tyto dvě oddělení spolupracovaly co možná nejlépe a vytvářely pro zákazníka co možná nejlepší zákaznickou zkušenost. I díky vstupu Pilulky na burzu můžeme letos investovat do IT výrazně více, než tomu bylo předchozí roky. Od toho si slibujeme, že pro naše zákazníky uděláme opět více, než jsme toho udělali v loňských letech a naše služba bude pro zákazníky ještě kvalitnější. Spoustu zákazníků nás vnímá jako e-shop nebo jako lékárnu, ale my chceme pro zákazníky dělat mnohem více a chceme se pro ně stát nejlepším partnerem v oblasti péče o jejich zdraví a o zdravý životní styl. Z toho důvodu pro naše zákazníky nabízíme služby, které jsou za hranicí běžného e-shopu. V loňském roce jsme pro ně například spustili náš program Pilulka Fit, který umožňuje zákazníkům za zdravý pohyb, za udělané kroky nebo naběhané kilometry získávat odměny, které následně můžou použít na nákup na pilulce. Zákazník teda získává dvě výhody. Jednak nakupuje levněji u nás, ale zároveň také dělá něco pro své zdraví. Věříme, že v roce 2021 uděláme pro naše zákazníky zase mnohem více. Už nyní pro naše zákazníky vyvíjíme několik nových služeb. Například nyní 5členný tým pracuje na službě, kterou chceme spustit v následujících měsících. Proto sledujte Pilulku a brzy se dozvíte více, co pro naše zákazníky budeme dělat. A nyní předávám slovo Martinovi Kasovi. V Pilulce plánujeme každé 2 až 3 roky zdvojnásobit tržby, ale chceme také investovat do zajímavých startupů, provádět akvizice firem ve střední a východní Evropě, které se zajímají o data, business intelligence a logistické a informační systémy. V Pilulce věříme v digitální budoucnost. Čeká nás dekáda, která zásadním způsobem promění vztah lékárníků a pacientů. Většina interakcí mezi lékárníkem a pacientem bude tvořena telemedicínsky a většina tržeb lékáren bude online. A závěrem mi už jenom dovolte, abych vám všem popřál pevné zdraví a všem, kteří se podíleli jak na této prezentaci výsledků, tak na všem tom, co Pilulka v roce 2020 dokázala. Velké díky. Nashledanou.